Tak vyrážíme. Jdeme. Výprava začíná 9.00, 8.2.2016. Já a Lukison jedeme do Vietnamu. Takže jsme právě na nás na nádraží v Leslavi. A měli jsme přestoupit na autobus na letiště a tam si dáme drahý pivo. Už jede autobus na letiště Václava Havla, ale podle mě se tam nedostaneme. Takže jsme právě dorazili na letiště Václava Havla a jdeme se někam schovat a čekat na naše kumpány Tomáše s Bárou. Už tady máme naše společníky a jdeme najít někam kafe anebo kořalku. Já nevím, kde je, jak si mám strkat. Intimní situace. Jak jste mohli vidět, už máme za sebou první operaci, proběhla ještě v Praze. Jak jim mám vymrkat, to musí jít zpátky přesně. Namrkají. Zavraný je všem přijímači, já si musím vymrkat řasu. Jsme v letadle. Letíme do Moskvy. Kdo letí dobrovolně do Moskvy? Přijeli jsme do Moskvy, zaplácli jsme hlad teď ruským Burger Kingem. Čekáme, až se uvolní trošku fronta a můžeme se přesunout do letadla a poletíme dál. Máme to 9 hodin do Hanoje. Darling you, send me. Darling you, send me. Darling. Jsme v Hanoji, máme víza, máme vyměněný prašule, máme simky, takže můžeme browsat po internetu a sdílet naše zážitky a teď jdeme sehnat tágo. To je asi těžký, za nějaký, za nějaký rozumný peníze a jdeme hodit z prchu. Čus!